podle staré legendy obklopeno neobyčejnými okolnostmi a příhodami. Mladá matka Pika prosila před porodem o pomoc Matku Boží. Náhle se v místnosti objevil neznámý muž a ptal se, proč jsou všichni vystrašení a zarmoucení. Když se dozvěděl příčinu, poradil mladé matce, aby se dala přenést do stáje, jinak neporodí. A tak se ukázala, tak jako v budoucnu ještě mnohokrát, podobnost se samým Ježíšem Kristem. Já začnu drobnou zmínkou, která se týká roku 1906. V tomto roce totiž Český východ, což byl jedno z důležitých místních periodik, zveřejnil na pokračování drobnější článek, který se týkal dějin kapucínského kláštera. Na dlouhou dobu to byl vlastně jediný a je takřka jediný text, který zachycuje historii kapucínského konventu od počátku, tedy od roku 1656, až do současnosti, do toho roku 1906. Autorem toho textu byl s největší pravděpodobností jeden z přímo z kapucínů, tehdejších chrudimských, a ten text vyšel vlastně u příležitosti 250. výročí založení toho kláštera, to znamená privilegia, které umožňovalo založit klášter, tehdy ještě samozřejmě nestál. Matlickou ruší než hospodářství,
Začali naši předkové velice šikovně právě tímto způsobem pracovat na obnově celé země. A proto se dokázala naše země, naše krásné Čechy, nerychle otřepat z 30leté války, ale nešlo by to jinak, kdyby v městech, jako je toto, nebyly řády obdobné tomu řádu kapucínskému, které svou pevnou vůli, svým odhodláním následovat Krista, svým charitním dílem, nestavěli bariéru proti chaosu, nepořádku, zmarku, který samozřejmě každá válka přináší.